Ahoj, vítej u nového videa. Tentokrát to budou dvě DIY na vánoční odpočítávadla. Nejdůležitější je sehnat takovouhle vonitou lepenku, ze které si vyřežeme tyhle tvary, obdélník a hvězdu. Zároveň dělám i druhý typ odpočítávadla, takže se nelekejte. Na ten druhý typ si připravíme hvězdu a ocas, jako má kometa. A jdeme na barvení. Nejdřív dělám červeným akrylem okraj na hvězdě, a potom to samé na obdélníku. Obdélník vybarvím černým akrylem. Vnitřek hvězdy natřu křídovou barvou, abychom na ní mohli psát křídou čísla. To samé uděláme i na hvězdě od komety, ale rozdíl je, že okraje komety jsem udělala zlatou barvou. Až nám to zaschne, tak to přilepíme k sobě lepidlem na papír. Nakonec už jenom dopíšu texty a je to hotový. Já vám moc děkuju za shlídnutí a určitě budu ráda, pokud jste tady noví třeba, tak jestli se kouknete na moje starší vánoční videa a užijte si svátky, které nastanou a mějte se krásně. Ahoj!